Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearncheck.com a dnes bych se chtěla věnovat trošku detailněji slovu dítě a děti, protože jsem nedávno v intenzivním kurzu mluvila o životě a vztazích, tak jsem si říkala, že by nebylo špatné věnovat tomuhle více času. I když to je něco, co potřebujete dobře znát až na vyšší úrovni, na úrovni B1 nebo B2. Takže se podíváme na všechny formy skloňování a na hodně příkladů s těmito slovy. Ještě předtím, než se do toho pustíme, bych vás chtěla upozornit, že slovo dítě najdete také v mé knize, která se jmenuje 53 nejfrekventovanějších českých sloves a podstatných jmen. Ta kniha má sice anglický titul a taky je tam na začátku anglické vysvětlení, jak knihu používat, ale potom už je hlavně v češtině, takže kdybyste náhodou nemluvili tak dobře anglicky, věřím, že i tak může být pro vás dost užitečná. Kdybyste o ní měli zájem, najdete ji na Apple Books, tady jsem napsala krátký odkaz Katly/Apple knihy, nebo na Google Play, Katly/Google knihy a taky na Issuu, takže Katly/ISSUU knihy. Budu ráda, když si moji knihu koupíte. Tak a teď už jdeme na slovo dítě. Takže v jednotném čísle neboli v singuláru jsou formy tyto. Kdo co dítě, to dítě, jestli chcete ukazovat. Ukazovací zájmena jsou velmi používaná, hlavně v mluvené češtině a proto je tady můžete vidět u všech pádů. Druhý pád, bez koho čeho, bez toho dítěte. Třetí pád, k tomu dítěti. Čtvrtý pád, například pro to dítě. Pátý pád, ahoj, dítě. Šestý pád, o kom o čem, o tom dítěti. A sedmý pád, s kým čím, s tím dítětem. Ty předložky, jak doufám rozumíte, ta slova v závorkách, tady jsou jenom příklady, co můžete v tom pádě použít. Jinak vokativ se opravdu moc v této formě v jednotném čísle nepoužívá, protože normálně použijete jméno toho dítěte, ale v některých knihách nebo možná v poezii, v něčem poetickém, nebo občas možná někdo může vykřiknout dítě moje. Tak v množném čísle to je možná důležitější než v jednotném čísle. Takže kdo co, ty děti, bez koho čeho, bez těch dětí, ke komu čemu, k těm dětem, vidím koho co, nebo pro koho co, pro ty děti. Ahoj, děti, o kom o čem, o těch dětech a s kým čím, s těmi dětmi. A teď už pojďme na příklady. Takže nejdřív slovo dítě. Tady těch příkladů bude méně, protože myslím, že ho budete méně často potřebovat, protože budete asi používat slovo syn nebo dcera, nebo miminko a další alternativy. V domě pořád brečí nějaké dítě. Takže dítě, střední rod, jestli potřebujete sloveso nebo adjektivum použít, tak dávejte pozor na formu.
Gratuluju k narození dítěte. Kvůli dítěti nikam nechodí. Některé ženy nechtějí mít dítě. Pojď ke mně, dítě moje. Po dítěti přibrala a teď drží dietu. Musím zůstat doma s dítětem. A teď už množné číslo a nejprve nějaké příklady vět v nominativu. To znamená první pád kdo, co. Kde jsou děti? Děti si hrajou na zahradě. Všechny děti musí chodit do školy. Narodily se jim 2 děti, dvojčata. Tady si můžete všimnout, narodili, když píšete, tak v minulém čase je y. Slovo děti totiž gramaticky není střední rod, jako to bylo v jednotném čísle, ale je to ženský rod. A proto mají adjektiva na konci malé děti, a minulý čas má na konci y, například tady narodili. Děti byly celý den hodné. Co budeš dělat, až budou děti velké? Samozřejmě, že já vás tady učím spisovnou češtinu, ale v nespisovné hovorové češtině byste mohli u adjektiv slyšet jiné koncovky. A když mluvíte, tak je vám samozřejmě jedno, jestli ve slově narodili se píše měkké i nebo y. Jdeme dál. Genitiv, forma dětí, tady musí být čárka. Koho čeho? Kolik máte dětí? Jaké to je mít 5 dětí? Zeptej se dětí, co chtějí k večeři. Včera přišlo hodně dětí. U malých dětí je těžké poznat, co potřebují. Které z dětí je nejhodnější? Takže tohle byl druhý pád. Mohli jste tady vidět příklady některých sloves, po kterých je druhý pád, nebo předložek, prepozic a taky můžete vidět, když použijete slovo hodně, nebo číslo 5 a vyšší, nebo kolik, tak taky potom je ta forma dětí. Komu čemu? Dětem. Třetí pád, dativ. Příklady vět. Zůstala doma kvůli nemocným dětem. Slíbil dětem, že pojedou na výlet. Pomůžeš dětem s domácím úkolem? Řekni dětem, že bude oběd. Co jste koupili dětem k Vánocům? Nedávej dětem sladkosti. Takže tady jste mohli vidět hodně sloves, po kterých je dativ, ale je tady i příklad předložky kvůli, no a samozřejmě jsou i další předložky, po kterých by mohl být dativ jako k, proti, díky a podobně. Akuzativ. Tak tady je forma stejná jako v nominativu, to znamená koho co, čtvrtý pád, děti s krátkým i. V kině dávají nový film pro děti. Počkáme na děti před školou. Znáš už ve třídě všechny děti? Myslím, že mají 2 nebo 3 děti. Bohužel nemohli mít vlastní děti. Kdo se bude starat o děti? Tak tady jenom upozorním, že když máte 2, 3 nebo 4, řeknete děti s krátkým i, ale jakmile by to bylo 5 nebo více,
kdyby náhodou, tak už musíte říct dětí. A dáme si taky pár příkladů na vokativ, to znamená pátý pád, kterým oslovujeme nebo voláme. Dobrou noc, děti. Pojďte sem, děti. Co pak děláte, děti? Víte, co to je, děti? Sakra, děti, kdo to udělal? Milé děti, dnes vám povím pohádku o Karkulce. Takže ve vokativu se to používá docela hodně, například když paní učitelka mluví ve školce, ve škole, anebo možná vy sami máte nějakou oslavu, tak potom použijete to oslovení děti pro všechny. Tak jdeme dál, teď lokativ, to znamená šestý pád, o kom, o čem, o dětech. Mladé matky mluví pořád o svých dětech. Už dlouho touží po dětech, moc je chce. Nejvíc mi záleží na manželovi a na dětech. Učitelka uměla v dětech probudit zájem o přírodu. Když jsem pryč, stýská se mi po dětech. Na dětech je vidět, že jsou spokojené. A už jsme skoro u konce, teď instrumentál, sedmý pád, kým, čím. Přijďte i se svými dětmi. Ráda si hraju s malými dětmi. Dnes bude s dětmi doma tatínek. Dcera je velmi ráda mezi dětmi. Nechceš si hrát s ostatními dětmi? Šli jsme za dětmi do jejich pokoje. Jestli je váš rodný jazyk ruština, tak jste mohli vidět, že často jsou ty formy podobné v množném čísle. Ale dávejte pozor na číslo jednotné. Tak to by dneska stačilo. Myslím, že bychom se měli ještě zaměřit na další problematická slova, jako jsou lidé, peníze, přátelé a podobně, ale na to se můžete těšit někdy v budoucnosti. Takže ať máte dětí jako smetí a ať vám dělají radost. Krásný den, nashledanou.